Dobré dopoledne, vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás seznámil s tématem, které je nazvané sportovní imunologie. Je to disciplína medicínská, která v podstatě není zatím příliš etablovaná v prostředí, v kterém se všichni pohybujeme. Je to z mého pohledu velikánská chyba, protože na tomto diapozitivu je v podstatě ukázáno takové ty základní charakteristiky, proč bychom se měli starat o imunitní systém vrcholového sportovce. Existují data z celého světa, které ukazují, že ti nejlepší vrcholoví sportovci zkrátka stůňují méně. Hovořím teď zejména tedy o infekcích hornice zdýchacích. Stejně tak dobře víme, že infekce jsou po ortopedických problémech a komplikacích druhou nejčastější příčinou zdravotních potíží sportovců. Stejně tak víme, a to zná každý trenér, že ideál pro sportovce, aby mohl během své celoroční přípravy otrénovat maximum možného. A infekce, opět hovořím zejména tedy o infekcích hornice zdýchacích, jsou příčinou až 1/3 ztracených tréninkových dnů. Takže v podstatě ta ztracená příležitost posunout se o kousek dál je způsobena právě těmito komplikacemi. Dále víme, že infekční komplikace i třeba latentní infekce nám zvyšují další rizika zdravotní, ať už se jedná tedy o rabdomiolýzu, což je tedy poškození kosterního svalstva, velmi obávaná je myokarditída, známe velmi dobře mini epidemii myokarditídy u švédských orientačních běžců v minulosti. A samozřejmě se nám zkomplikuje i adaptace na tepelný stres a další věci. Takže to jsou všechno faktory, které nás velmi ponoukají k tomu, abychom se o imunitní systém sportovců starali. Další důležitá data. My víme, že v běžné populaci, nehovoříme o populaci vrcholových sportovců, máme zhruba 1/3 alergiků. Máme tam 10% jedinců s určitými imunodeficity, které nemusí být nějakým způsobem extrémně závažné, ale za podmínek extrémní fyzické námahy a vypětí se mohou manifestovat. To už hovořím tedy o vrcholovém sportu. Stejně tak víme, že asi 5-10% jedinců v běžné populaci má minimálně dispozice nebo přímo autoimunitní onemocnění. Na té spodní části tohoto diáku vidíme, že ty infekční komplikace významně ovlivňují sportovní výsledky. Ukazuju tam práci publikovanou v roce 2011 v British Journal of Sports Medicine, která ukazuje v podstatě data, která byla analyzována norskými lékaři. A tady jsou v podstatě detaily z té práce, které jsou nesmírně zajímavé. Na olympijských hrách v Turíně v roce 2006 měla norská výprava pouze 2 zlaté medaile. Bylo to považováno za velikánský průšvih a v podstatě nejhorší výsledek norské výpravy na zimních olympijských hrách. V roce 2010 těch medailí již bylo 9. Co se mezi tím stalo? Oni si udělali v tom poolympijském roce po tom Turíně detailní analýzu, zjistili, že infekční komplikace se vyskytovaly v čase té olympiády o více než 17% tedy sportovců, přičemž průměr na té olympiádě byl zhruba 7%. Na olympiádě ve Vancouveru už měli jenom 5% těchto komplikací. A jak toho dosáhli, tohoto prudkého snížení? Zejména implementací řady opatření k prevenci infekčních komplikací. Těch opatření je celá řada a obzvlášť dneska je to velice aktuální, protože mnohé z nich už jsme se pokusili zabudovat i do režimových opatření, tedy našich sportovců a v podstatě po celém světě jsou, víte všichni dobře, jak velmi přísní jsme na dezinfekci a karanténní opatření a tak podobně. Co je potřeba říci, ta opatření se netýkají jenom vrcholových sportovců, ale vlastně celých realizačních týmů. Opět, ten druhý bod, hygiena, minimalizace kontaktu, karantén, pokud tak podobně, to by mělo být v podstatě pravidlem pro
pro i necovidovou dobu, protože znovu říkám, že to není jenom koronavirus, ale řada dalších patogenů, které nám dělají ty komplikace. Kvalita spánku, na to by se mělo velmi, velmi dbát, protože bez spánku není ani vynikající výkon, ani kvalitní imunitní systém. Řada nutraceutik, suplement, které ovšem je potřeba užívat velmi uvážlivě a s rozmyslem, protože nezdaleka všechny suplementy mají proklamované účinky. Já tady ukazuji některé z nich, jako je vitamin D, tam ta data jsou asi opravdu nejsilnější. Omega-3 mastné kyseliny, probiotika, zinek, zinečnaté soli, ještě se k některým z nich dostanu za chviličku. Všichni sportovci by měli mít stanoven imunologický profil, včetně vyšetření poočkovacích protilátek na běžné dětské choroby. Není to zvykem, a když ho říkám imunologický profil, rozumím tím, jak protilátkovou imunitu, tak buněčnou imunitu a i takzvanou inátní imunitu, kam patří od běžného bílého krevního obrazu až po analýzu třeba složek komplementu. My to skutečně děláme pilotně teď s biatlonovou reprezentací a hodně si od toho slibujeme, že se nám podaří snížit tedy výskyt infekčních komplikací u těchto sportovců. Na základě toho, co jsem uvedl na předchozím obrázku, je zapotřebí identifikovat rizikové skupiny sportovců. Všichni by měli být vakcinováni proti chřipce. Tady už narážíme na první problém. Asi dobře víte, že jaká je situace v české populaci, jaká je averze u části té populace vůči očkování jako takovému. A i někteří sportovci či členové realizačního týmu nechtějí být očkováni. Stejně tak je zapotřebí identifikovat sportovce, kteří mají větší tendenci, větší dispozici k tomu být infikováni některými běžnými bakteriálními patogeny, uvádíme tam, a ty by měly být vakcinováni proti těmto bakteriálním patogenům. Nedílnou součástí by mělo být pulmologické vyšetření, ovšem ne tak, jak to jsme na to zvyklí, tedy funkční vyšetření, ale ti jedinci, kteří mají v anamnéze alergické problémy, by měli mít proveden klasický bronchodilatační test a na základě toho se o ně dále tedy postarat. Jaké možnosti imunomodulace máme? Tady vidíte řadu látek, které používáme, ať už to je Imunor, isoprinozin, polyspecifické imunoglobulíny, autovakcinace bakteriálními lizáty, preparát polioxidonium používají na Slovensku. My ho nemáme a naši imunologové tvrdí, že je to látka, která si zaslouží pozornost. A o sportovce bychom se měli starat komplexně. Chybí nám zde pracoviště sportovní imunologie. Sportovci, o které se starám já, tak naštěstí mám tedy zajištěného imunologa. Neříkám, že se specializací na sportovní medicínu, protože taková specializace neexistuje, nicméně jsou to dva imunologové, jeden u nás ve Všeobecné fakultní nemocnici a jeden ve společnosti Genet, kteří se mi starají tedy o tu specializovanou péči po stránce tedy imunologické. Co se týče imunomodulace, tam, kde nemáme, to jsou data z roku 2019. Je třeba říct, že se to neustále vyvíjí, ten stav tedy našeho poznání. A to, co ukazují tady za rok, nemusí platit. Všichni znáte ty preparáty, které jsou zde uvedené. Všechny mají nějakou míru evidence pro to, že by měly fungovat. Pravdou ovšem je, že na základě posledních review nic z toho, co tady uvádím, by nemělo mít válný efekt tedy na zlepšení tedy toho imunologického stavu sportovců. Tady něco k vitamínům. My víme, že sportovci velmi často těch vitamínů užívají více, než je potřeba. My víme, že také, že některé ty vitamíny zde vidíte, suplementace antioxidačně působících vitamínů C a E, že nám, teď nemluvím o imunologickém aspektu, ale že nám mohou i dokonce zhoršovat fyzickou výkonnost. Na to data skutečně existují. A to i přesto, že vitamin C je zrovna jeden z těch vitaminů, který se doporučuje v některých pracech pro posílení teda imunitního stavu. Mluvím teď o vyšších dávkách, než jsou ty běžně doporučované. Vitamin D, tam už jsem to zmiňoval, tam prakticky není debat o tom, že skutečně nám imunitní funkce vylepšuje.
těch funkcí vitaminu D je obrovská spousta. On zasahuje v podstatě 2000 genů v lidském genomu, tedy 10% celého genomu je ovlivněno vitaminem D. Není tedy překvapením, že nám ovlivňuje imunitní systém. V levé části toho diapozitivu vidíte, které všechny části a funkce imunitního systému skutečně ovlivňuje. A tady je ten údaj o tom, co jsem říkal, že prostřednictvím receptoru pro vitamin D ovlivňuje více než 2000 genů. Co ovlivňuje také, je mikrobiom. To je velikánské téma, které by si zasloužilo vlastní přednášku a na to prostor prostě nemáme. Nicméně je třeba říci, že o mikrobiom sportovců by se ti atleti skutečně starat měli. Jedná se tedy jak o stravu jako takovou, tak o probiotika a prebiotika. Všimněte si další věci. My když ovlivníme střevní mikrobiom, tak ovlivníme velmi často i respirační mikrobiom. Je to proto, že máme spřaženou slizniční imunitu a proto se tímto velmi, velmi zabýváme. Tohle jsou referenční meze koncentrací vitaminu D v krvi. Všimněte si, v tom prostředním sloupci jsou jedny jednotky nanomoly na litr, v druhé mikrogramy na litr. A co bych chtěl říci, tohle jsou data pro sportovce ze dvou takových review článků. Tohle jsou data referenční rozmezí, které máme u nás ve Všeobecné fakultní nemocnice. Co tím chci říci? Chci říci, že meze, které máme pro běžnou populaci, nám nestačí pro vrcholové sportovce, tam bychom měli být podstatně přísnější. Tohle jsou čeští elitní sportovci. Vzal jsem na mátku 20 sportovců, kteří se u mě ukázali v létě 2018. Všimněte si, že jsou v podstatě na spodní hranici či pod tedy tou mezí, kterou my potřebujeme, aby měli. A bylo to léto, ještě třeba říci. To je probiotikum, mluvil jsem o tom, dneska už dokonce hovoříme o něčem, čemu se říká gut muscle axis, což je v podstatě osa střevo sval, kdy tedy i ten střevní mikrobiom nám významně ovlivňuje vlastně výkonnost to je svalové tkáně. Chtěl bych říct i toto, že z loňského roku již máme i guideliny, jak by sportovci měli tedy užívat probiotika. Je třeba říci, myslel jsem si, že vám tedy ukážu některá data z této práce, nicméně je třeba říci, že jsou příliš v obecné rovině. Já jsem to dokonce konzultoval asi s nejlepším odborníkem v České republice, což je profesorka Tlaskalová. Konzultoval jsem to i s klinickými gastroenterology, kteří se touto problematikou zabývají. A je pravdou říci, že doposud nemáme dostatek dat. Což ovšem neznamená, že by sportovci neměli probiotika užívat a skutečně už mám nastaven určitý režim, jaká probiotika tedy by ti sportovci měli užívat i při absenci tedy tvrdých dat, která nám prostě chybí. Závěrem bych chtěl říct si tedy, že péče o imunitní systém sportovce je zcela zásadní pro maximalizaci tréninkové zátěže i vlastních výkonů a musí být zaměřena na adekvátní výživu, užívání vhodných výživových doplňků, které musí být skutečně užívány s rozmyslem a s rozvahou, identifikaci případných zdravotních limitací sportovce a zajištění příslušné specializované lékařské péče, což tedy systémově zajištěné nemáme. Tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, můžete klidně na můj mail a rád vám na ně odpovím. Děkuji. Pan profesor Libor Vítek je významným spolupracovníkem v oblasti zdravotnického zabezpečení České sportovní a olympijské reprezentace. Spolupracuje významně s našimi úspěšnými biatlonisty. Libore, já bych se tě zeptal, ta současná doba je samozřejmě negativní. Nicméně cítím to taky a tebe se chci zeptat, jak to cítíš ty, že by nám mohla vlastně přinést i určité podněty, které se poté, až přemůžeme všichni tohleto nepříznivé období, vlastně, abychom posílili to naše zázemí směrem ke sportovnímu prostředí a vlastně využili z této situace, co se dá. Kde konkrétně si myslíš, že bychom mohli z této situace vytěžit? No, z mého pohledu to velmi dobrá otázka, a to proto, že to, o co se snažíme v podstatě už léta, aby sportovci byli maximálně chráněni před možnými riziky, zejména infekčních onemocnění, tak v podstatě ta opatření, které my proklamujeme, aby se zavedla,
tak teď dochází vlastně k akceleraci tady toho procesu a sportovci si to víc než kdy jindy uvědomí, jak moc je důležité. Takže já osobně se domnívám, že nám tato doba přináší možnost v podstatě zabezpečit ty sportovní týmy, nemyslím jenom sportovce, ale i ty realizační týmy a všechno okolo, podstatně lépe. V podstatě zmapovat všechny ty procesy, které vedou k tomu, abychom měli nižší výskyt infekčních komplikací ve sportovních týmech. To samo o sobě, jsem si tím naprosto jist, pokud by se povedlo a pokud bychom měli jiné výsledky než ostatní reprezentace, tak nás nepochybně posune výkonnostně dále, bez ohledu na tréninky, talenty a tak podobně. Děkuji ti za tvůj názor a za krásnou přednášku a za tvoji spolupráci. Já taky děkuji za pozvání.